Nazdar lidi, jsou tady komiksové bubliny a dneska se podíváme na další DC komiksový komplet jménem Justice League of America, nový světový řád, kde dal Grant Morrison po nějakých 10 nebo nevím kolik letech do zpátky zase Ligu spravedlnosti v té áčkové sestavě. Jo, ona dřív v 80. nastoupila Justice League International, kde byly takový jako postavy typu Blue Beetle a Booster Gold a Mr. Miracle a byla to zábavná série, fanoušci ji mají rádi, ale spíš si z těch hrdinů tak trošku utahovala, nebrala to superhrdinství úplně vážně. No a pak se to tak jako mixovalo, pokud jste četli třeba Supermanův smrt v tomhletom kompletu, tak víte, že tam byl jeden sešit Ligy spravedlnosti a postavy, co tam vystupovaly, to byla úplně třetí řada DCčka a teďka konečně se vrací po dlouhé době do hry zase ta velká áčková DCčkovská parta. Takže tady máme Batmana, Supermana, Wonder Woman, Flashe, Green Lanterna, Aquamana a nevím koho ještě, prostě všechny ty jejich hlavní hvězdy. A máme tady příběh, který je hrozně primitivní, na scénu přichází nový jako suprácký tým, který tvrdí, že přišel spasit svět, že přiletěli z vesmíru, jejich planeta jako to odnesla, protože lidi byli fuj a Země bude jejich adoptivní domov a budou dělat všechno pro to, aby to tady bylo sluníčkový a úžasný. A na první pohled je tam strašně jako zajímavý střet starýho proti novýmu, kde tihleti supráci nechtějí být jenom reakční, jinými slovy čekat, až se stane nějaký průser a pak ho jít řešit, ale začínají popravovat superzáporáky, letí do pouště Gobi, z které udělají úrodnou půdu a prostě chtějí měnit ten svět. Což se Batmanovi a Supermanovi vůbec nelíbí, oni nesouhlasí tady s tímhletím přístupem ke spravedlnosti, ale místo toho, aby se z toho stal nějaký jako ideologický souboj a tohle téma se nějak víc řešilo, tak je v prvním sešitě jenom nakousnutý. Okamžitě zjišťujeme, že tady tahleta skupinka jsou vlastně záporáci a po zbytek té knížky už je to jenom jako velká rubačka, kde se mají představit jednotliví členové Ligy spravedlnosti jako v drsňáckých cool pózách. Grant Morrison tady hodně tlačí Batmana, kdy jako v té době se snaží pracovat jako s docela jako neobvyklým tématem, nebo chce ukázat, že Batman má dost velký koule na to, aby udržel krok se Supermanem a s Ligou spravedlnosti, která je plná jeho supráků. Jo? A že člověk, který je úplně obyčejný, jim dokáže všem vytřít zrak. Což dneska je jako věc, kterou najdete v každém komiksu. Batman je ten super cool chlápek, který každýho zvládne. Tehdy to bylo něco novýho, Morrison tam tlačí docela na sílu, takže ten Batman tam je prostě cool za každé situace. A to je asi největší problém tohoto komiksu, že všechny věci, které v něm jsou a které byly v tom roce 97 fajn, tak dneska jsou secakra všední a ničím vás to nepřekvapí. Je to vyloženě tuctová věc, tuctová mlátička superhrdinů, která je nakreslená ještě tím 90-kovým stylem, kdy se všichni snaží být hrozně drsní, když tam jsou celostránkový panely, kdy se ta Liga vrhá do akce, tak tam vždycky vidíte jako ty cool drsňácký pózy, vždycky jako všichni cení zuby. A docela mě ten komiks takhle jako otravoval. Jo, jako není to ničím extra špatný, nemám tomu takhle něčemu vytknout, ale ani vás to ničím vůbec jako nezaujme. Je to ten čirej žánrový průměr, hrdina, zápora, kvic. Myslím, že jako to stojí mít doma jenom kvůli tomu v obrázku, jinak žádná sláva. A já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.